V sobotu začal již 9. ples sboru dobrovolných hasičů Černčín, přivítání starostou hasičů Liborem Hanákem a před tančením tanečníky z taneční Vyškovské školy. Poté se již návštěvníci plesu vrhli společně s přítomnými hasiči do tance moderního i klasického při hudbě Impulzu Blučina. Jako každý ples nechybělo i předpůlnoční vystoupení černčínských žihadel a sosáků. Na hormony, osládět, pojď se proti blí a zlý. Hovoří kuky, bych nadspal do friendzóny. Ale jo. Hej, proč jsem tady vlastně sám? Kde jste? Hej, ženský, pojďte sem! No tak babi, nedělejte za gorku, pojďte sem! Na bar bych chodil bez peněženky, páč by mě každý doma na drinky zval. A každý měsíc bych na hormony mohl svádět, proč jsem protivný a zlý. A hodný kluky bych nadspal do friendzóny a stěžoval si, že mám smůlu na krásnej. Baby, holka, musí být hrozně fajn. Tak těžký, nebylo pro mě tak na světě žít. Nikdo by nesměl si z mojí plešky utahovat či na ní jen upozornit. Nemusel bych furt vymýšlet hory, stačilo by mi říct jen taky všechny režizory a náš lajku, podekno každý den.
šťastí napsali další plánu, abych nemusel furt jako ty jít stát u pisoáru.